úterý 23. června jsme se ve vyšší a střední odborné škole v Roudnici nad Labem, tedy tehdejší Královské české zemské střední škole hospodářské, slavnostně připomněli z té výročí od ukončení studia generála Josefa Mašína. U pamětní desky obětem nacismu ve vestibulu školy se sešli i členové pořádajícího spolku Nezapomeňme, představitelé města Roudnice nad Labem, zástupci školy, armády České republiky, Českého svazu bojovníků za svobodu a Československé obce legionářské, Sokola a dalších místních společenských a kulturních organizací a široké veřejnosti, aby společně položili věnce a vzpomněli památku tohoto hrdiny obou světových válek. Vraťme se prosím ještě do studijních let Josefa Mašína, kdy chodil na tuto školu. Školu, která se sama v loňském roce připomínala velké jubileum, a to 150. výročí od založení. A k mikrofonu bych rád pozval inženýra Josefa Nehybu, současného ředitele školy. Dámy a pánové, vzácní hosté. Dovolte mi, abych vás přivítal na půdě naší instituce, která vychovala a pro život připravila mnoho výjimečných, vzácných absolventů, mezi které určitě patří i pan generál Josef Mašín. Jsem velmi rád, že podobná setkání především mladé generaci tyto výjimečné hrdiny připomínají. Přeji vám hezké vzpomenutí a cenné zážitky z tohoto setkání. Děkuji řediteli školy a nyní bych mikrofonu pozval starostu města Roudnice nad Labem, pana Vladimíra Urbana. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás přivítal jménem vedení města na této malé slavnosti, ale k uctění velkého člověka, pana generála Josefa Mašína. Já děkuji spolku, který vznikl a vlastně tuto první akci připomínáme si význačného člověka, který v našem městě studoval. Spolku děkuji za tuto akci a za město chci říct, že jeho činnost budeme v budoucnu podporovat v našich silách, jak bude možné. Děkuji.
Děkujeme starostovi města, panu Vladimíru Urbanovi. A nyní bych k mikrofonu pozval historika doktora Ivo Pejčla z Vojenského historického ústavu. Dámy a pánové, připomínáme si z té výročí složení zkoušky z dospělosti Josefa Vašína, které mělo ovšem zcela jiný nádech než u většiny pozdějších generací. Do osudu mladého Vašína, stejně jako do osudu milionů jiných, dramaticky zasáhla první světová válka. Čerstvý maturant musel již 28. dubna 1915 narukovat do rakousko-uherské armády a odejít na ruskou frontu. Zde již 2. září přeběhl k Rusům a od 1. ledna 1916 stal příslušníkem 1. střeleckého pluku československých legií. Jako legionář se účastnil slavných bitev u Zborova a Bachmače a později bojů s bolševickými oddíly na transsibiřské magistrále. Do vlasti se vrátil roku 1920 a po krátké mezidobí na rodinném statku spojil celý svůj další osud s československou armádou. Po tříletém působení u pěchoty přišel k dělostřelectvu, u něhož strávil většinu své vojenské dráhy. V 30. letech dosáhl hodnosti podplukovníka. Mnichov a okupace 15. března 1939 představovali pro Josefa Vašína šok. Se stavem věcí se však nemínil smířit. Stal se jedním z prvních, kdo budovali odbojovou protinacistickou organizaci obrany národa, sestavenou zejména z vlastenecky smýšlejících vojáků. Podílel se na ukrývání zbraní a zpravodajské činnosti společně s podplukovníkem Josefem Balabánem a štábním kapitánem Václavem Morávkem vytvořil legendární skupinu Tři králové. Mimo jiné organizovali sabotážní akce. Vašínův švagr Tibor Novák dokonce provedl bombové útoky v srdci Berlína a sám Vašín se dvakrát, byť neúspěšně, pokusil provést atentát na jednom ze symbolů kolaborace. Generálu četnictva Otu Bláhovi, předsedovi Zrácovského Českého svazu válečníků. Vašínova akce ale svým způsobem předznamenala pozdější úspěšný atentát na zastupujícího říšského protektora Reinharda Heydricha. Tři králové však vybudovali i výkonnou zpravodajskou síť a prostřednictvím radiostanic udržovali spojení s exilem, jimž předávali cenné informace o působení okupantů v protektorátu. Boj trojice důstojníků s celým aparátem gestapa však nemohl trvat věčně. První padl do rukou nepřítele podplukovník Balabán. Josefa Vašína zajali po těžké přestřelce 13. května 1941. Ani přes nejhrubší násilí vyšetřování nic nevyzradil. Jeho osud se pak uzavřel za Heydrichiády. Podplukovník Josef Vašín byl popraven na střelnici v Praze Kobylisích 30. června 1942. Po válce ji povýšili do hodnosti brigádního generála in memoriam a v květnu 2005 na generálmajora. Při této příležitosti mi dovolte, abych několika větami připomněl další vojenskou osobnost, úzce spjatou s městem Roudnice nad Labem, od jejíž smrti právě uplynulo 20 let. Hugo Vaníček působil po celou druhou světovou válku jako důstojník duchovní služby československé exilové armády, nejdříve ve Francii, potom ve Velké Británii. Po návratu do vlasti se vrátil k civilní duchovní službě a řadu let jí vykonávala právě zde v Roudnici. Hugo Vaníček zemřel roku 1995 a je pohřben na zdejším městském hřbitově. Posmrtně byl povýšen do generálské hodnosti. Ještě než k mikrofonu pozvu posledního řečníka tohoto dopoledne, rád bych poděkoval ostatním hostům, kteří mikrofonu nechtěli. Je to plukovník inženýr Jaroslav Vodička z Českého svazu bojovníků za svobodu, předseda tohoto svazu, který se dnes dostavil, dále pak místopředseda Československé obce legionářské, příslušník prvního československého armádního sboru a účastník karpatsko-dukelské operace plukovník Václav Kuchynka. Dále potom je to zástupce krajského vojenského velitelství praporčík Stanislav Hodán, místostarosta generál poručík ve výslužbě František Padělek,
zástupci Podřipské župy Sokolské a také zástupci klubu přátel Československého opevnění Roudnice nad Labem. Samozřejmě děkuji vám všem ostatním a nyní symbolicky na závěr bych rád pozval europoslance, poslance Evropského parlamentu, pana Jaromíra Štětinu. Dobrý den, dámy a pánové. Jsem rád, že jste přišli vzpomenout panu generála Mašína. Já bych vám chtěl říct jednu drobnou osobní vzpomínku. Já několik členů rodiny Mašínu a lidí blízkých generálu Mašínovi znám osobně, nebo jsem znám osobně. Jednak jsem znal velmi dobře a byl to můj kamarád, než zemřel člen skupiny bratří Mašínu Milan Palmer, vzácný člověk. Asi 4 roky, co jsme se seznámili před jeho smrtí, mě navštívil a v té době jsme spolu velmi rozmluvali a dívali se na svět. Znám velice dobře paní Denu Mašínovou, to je sestra bratří Mašínu a dcera generála Mašína. To je velmi zácná dáma, že na Moravě měla přijet na pozvání organizátorů se, ale přijet nemohla, podívej po operaci, špatně chodí, sedí na kolečkovém křesle. Nicméně poslala sem své krátké poselství, asi dovolím pocitovat. Oba, já vám moc děkuju za účast za sebe i za bratra a za uctění památky jejich borce a připomínající jeho odkaz, abychom se nikdy nestali otroky sadistických režimů. To napsala Zdena Mašínová. Znal jsem také pana Josefa Mašína, jednoho ze synů pana generála. Setkal jsem se s ním několikrát, ale nikoli v České republice, neboť on stále říká, že ještě není doba k tomu, aby se do České republiky vrátil. Tak si myslím, že je to velice symbolické, že zde existuje jistý přesah z doby Václava Mašína. Ta paní Mašínová, krásná dáma paní Mašínová, ona je takovým symbolem toho přesahu. Neboť jejího tátu zamordovali nacisti a její maminka měla komunistické vězení. To si myslím, že je velice důležitý symbol pro dnešní dobu. Pan generál Mašín nechal ve vězení před popravou, po válce byl nalezen dopis poselství. Myslím si, že by bylo hodné, kdyby tady zazněl. Děkuji vám za pozornost. Děkuji a já navážu právě tímto dopisem. Drahé moje děti, posílám vám poslední svůj pozdrav před odchodem na věčnost. Poslední má myšlenka platí jen vám a to mě nejvíce tíží. Neboť jste dosud ještě malé a potřebovali byste mé největší péče. Bohužel vás musím opustit. Dnes ještě nechápete vše, ale až budete starší, jistě pochopíte. Bojoval jsem za naši drahou vlast a národ proti odvěkým našim nepřátelům. Němcům, kteří naši vlast a národ chtějí porobit a zničit. Nechtěl jsem připustit, abyste jednou i vy byli porobenými otroky, nýbrž abyste zůstali svobodnými a volnými občany. Pamatujte si, že hájit svobodu své vlasti a národa je z první povinností každého uvědomělého Čecha. I vy jednou musíte takto postupovat. V tomto boji jsem podle. Věřím však pevně, že naše svatá věc zvítězí. Zůstanete zde nyní jen se svou mamičkou. Musíte ji poslouchat, abyste jí ulehčili její těžký úkol a starost o vás. Ty, Radko, jsi nejmladší. Vím, že jsi rozumný a vážný chlapec. Buď oporou Pepovi a Nenušce. Ty musí zastupovat i mne. Spoléhám na tebe
Ty, Pepíčku, musíš pomáhat i mamince a Radkovi. Starejte se o Nenušku a nikdy ji neopustíte. Je nešťastný chudáček, jenž bude potřebovat vaší péče. Mějte se vzájemně rádi a nikdy se neopouštějte. Pomáhejte si vždy a ve všem s láskou a porozuměním. Učte se plně, abyste byli vzdělanými a prospěšnými lidmi. Buďte vždy svědomití a čestní. A nyní ty, moje drahá Nenuško, moje sladká holčičko, buď šťastná a nezapomínej na svého tatíčka, který tě měl tolikrát. Vím, že máš dobré srdéčko, že máš ráda svou mamičku a bratříčky, že jim budeš dobrou. Chlapci, mám ještě jedno přání. Jeden z vás se ujme rodného statku. Ovšem není to žádná podmínka. Nebudete-li mít chuti, nemusíte. Tím končím, moje nejdražší děti. Líbám vás v duchu všechny i vaši mamičku. Buďte šťastní, váš milující otec. Vlasti zdar. To byl dopis generála Josefa Mašína z pankrátského vězení. Já bych rád pozval všechny, co jste zde ve vestibulu vyšší odborné a střední odborné školy, k debatě, která proběhne jedné ze tří této školy. Také bych rád vyhlásil jménem sdružení Nezapomínejte ve veřejnou sbírku, která má za úkol vybrat finanční prostředky na vybudování a umístění pamětní desky. Pamětní desky, která by byla na domu, říkám to dobře, pane prezidente, tohoto spolku. Tato deska bude umístěna na domě, kde pobýval generál Josef Mašín v době studií zde na bývalé zemské hospodářské škole. A myslím, že vám více řeknou zástupci tohoto spolku na debatě. A nyní bych prosil o minutu ticha. Ještě jednou děkuji vám všem, děkuji za pozornost a můžeme se přesunout do chvíli, kde je připravena debata.